A knížky. Potom to rozjede. Já už jsem si je teda koupil. Join Venture. Join Venture. No, taky Venture. Pak jsi zavodil. No, jistě, tak jsi solid, protože jsi prakty. Co je? Jo, tu znělku pryč. Pryč tu znělku, prosím vás. Jaký znělky, na to dneska není čas. To už dneska nikoho nezajímá. Hezký dobrý večer, vážení a milí. Dobrý večer. Zde, v divadle v Táboře, i vy. U televizních obrazovek. Vítáme vás. No, ale děv od toho. Srdečně vás vítáme. Děv od toho, to všechno máš potom. Nejdřív prachy, potom zábava, když zbyde čas, jo? No, money, jistě. Money, money. Money, co? soli. To je ono. Takže vám přejeme hezkou zábavu. Děv od toho. Možná jste si všimli, že dneska tady není normální publikum, jak jste byli zvyklí, ale jsou tady sami podnikatelé, co? Říkáme, no. Že jo, tamhle ten, podívej se. Ale dobrý, to tvrdý loptičky, co? No, jak to vypadá? Taky. Koupili jste tu fabriku na výrobu mavátek? To je kšeft. To je kauf, co? No, to jsou. Tamhle ten taky, podívej se. No jo. To býval pěkný sekerník, co? No ježišmarja. No tamhle, hele, vzadu, ty už jsou za vodou. Ježišmarja. No. Vítáme horník 10 000 taky tady. No jo. No jo, ty už se smějou, ježišmarja, no jo. No nic, takže dneska tady vlastně není žádné hlediště, ale aukční síň. Takže žádná zábava taky. Ne, nic. Ani žádný divadlo. Ne. To už je prodaný. Jo. No. Ano. Taky nepůjde o běžnou dražbu, jak jste zvyklí, žádný objekty. Ne. Zkrať to divo toho. Jo. Po pečlivém uvážení jsme se rozhodli, že vydražíme naše vzpomínky. Ano. A ty mají nesmírnou cenu. No to je. V sále přítomen státní notář doktor Chromek. Ten bude dbát na to, aby dražba probíhala podle regul, aby nešlo k nějakým zbytečným. To. No a dnešní dražbu bude řídit zde přítomný doktor Dražan. Zatleskáme? Ano. Ano, doktor Dražan se osvědčil již při mnoha aukcích jako člověk nekompromisní, ano. Spolehlivý, čestný, bezcharakterní, nepodplatitelný, poctivý, seriózní. Zbytečný keci. Zdravější. Pane doktore, máte keci. Soráč. Slovo. Děkuji. Vážení přátelé, dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal na dnešní dražbě. Jsem rád, že jste přišli v tak hojném počtu a věřím, že jste si sebou přinesli hodně dobré nálady, hodně drobných do... Nikoho nezajímá, co keci. Klid, prosím. Keci, dělej. Klid. Tak tedy, prosím, přistoupíme k vydražení první vzpomínky pod názvem Zničení poručíka Pivody. Vyvolávací cena 101 korun. Zničení poručíka Pivody 101 korun. 102. 102. 103. 103. 103,50. 103,50. 103,60. 103,60. 103,60 poprvé. 103,65. 103,65. 103,65 poprvé. Po druhé. Nikdo nepřihodí? Gazda! Výborně, 200, bravo. 200 poprvé. 200 po druhé, nikdo nepřidá. 202. Výborně. To jste vy. To už jste nemusel. Ale prosím, jak chcete. 202 poprvé, 202 po druhé, 202 po třetí. Vzpomínka zničení poručíka Pivody byla vydražena za 202, neboli 203 koruny. Moje vojenská léta, to byly časy. Tehdy jsem kromě politického školení mužstva vedl i písňový soubor Zelené maso. Těch asutů, co jsme vyhráli. První asut, druhý asut, třetí asut, čtvrtý asut, až ten nešťastný pátý. To vyhrál poručík Pivoda s pásmem Zelená má zelenou. A to byla rána pod opasek. No, co se dá dělat? Vojna je vojna. Pivoda byl povýšen a já byl převelen do posádky na Doupov. No, šel jsem rázně, rozvážně, ale energicky. Rázem jsem se ocitl na cvičišti na Doupově přímo uprostřed ostrých střelek. Bylo to krajně nebezpečné. To je kulek. Ale... ten měl dobrou mušku. Bez vážnějšího zranění jsem se dostal až do kasáren a tam to všecko začalo. Dostal jsem ďábelský nápad. Zničím Pivodu.
Jistě to najdu pár schopných a slušných chlapců, kteří hrají, zpívají, tančí. Dokáží se uvolnit, odreagovat. Zautočím na pivovarovou skupinu vojenským humorem a satirou. Doplazit. Vstyk. Vstyk. Hlašte se. Co ty švejkoviny? Vojín Kajzer. Co to provádíte? Provádím zde rekognoskaci terénu. Hlašte nález. Objevil jsem zde v divadle český granát. Okamžitě odhodit. Ksany! Výborně, Kajzer. Máte humor? Pomůžete mi zničit poručíka pivodu. Ty, Kajzer, a víš co? Říkej mi, Juro. Já přece pro tebe nejsem žádný lampasák. No tak, co? Tak jo, Juro. Komu tykáš? Odplase ty bažante. No, tak jsme byli dva. A hledal jsem dál. Ve vozovém parku jsem zastihl při aktivním odpočinku svobodnici Hanušovou, přezdívanou Granátové jablko, a desátníka Vimra. Chyci mě, a nechytí mě, nechytí mě, nechytí, nechytí, ale chytím, nechytí mě, nechytí mě, nechytí mě, nechytí mě. Kde jsi? Tady za otečkem. Vrať mi ty šňůry. Až mi vrátíš fučíku v odznak. Řeknu to devěťákovi. A dneska slouží Rorek. Rorek? Rorek. Rorek? Rorek? Tak na. A zase si mi naletěl, naletěl. Rorka převeleli. Zase vedeš. Baba, oplatky se nepečou. Piloví se nejedí. Tak hele, dost. Musíme pilovat. To je fakt. Pilovat se musí. 3, 4. Hlašte se. Svobodnice Hanušová. Desátník Vimr. Co to provádíte? Nacvičujeme šavlový tanec. Výborně. No, prosím. No a teďka s hudbou, ale to trošku vypadá. No tak! Stop už, stop! Rozchod! Pokračujte v aktivním odpočinku! Máš babu? Baba. Já ti dám baba, ty. Dětku. No, a už jsme byli čtyři. A hledal jsem dál. U vystrojního skladu nedaleko army, kousek od Marotky, jsem zahlédl rotného Srsku a četaře Korna. Trváš na tom? Jo. Jak myslíš? Obě. Jedno. Levý nebo pravý? Pravý. Dík. No, už. A tak nás bylo 6. A to stačilo na zničení pivody. Příští asud jsme vyhráli a pivoda byl převelen na Doupov. Hurá! Na můj povel!
Pokojem chod! Leva! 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 Levo na dodí! Vás dva! Vás dva! Vás dva! Vás dva! Tam je stát! Vás dva! Přímo! Podejte hlášení. Hlásím, že jsme připraveni. Výborně. Vždy připraveni. A ještě líp. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře. Levá! Levá! Bojáci jdou, bože, jaká je to krása. Bojáci jdou, dá za sebou. Bojáci jdou, každé dívče srdce jása. Bojáci jdou, kobylka malá, kobat se nedá, komáři nechce stát. Kobylka malá, komat se nedá, komáři nechce stát. Carara. Tak jako má milá, když se na mne hněvá, hubičku nechce dát. Carara. Tak jako má milá, když se na mne hněvá, hubičku nechce dát. Bojáci jdou, bojáci jdou. Bylo zničení poručíka Pivody. Pane podplukovníku, jste spokojen? No tak bylo tam několik kázeňských přestupků a porušení řádu, ale bez dalekohledu se to dalo přehlédnout. Ale krásně bylo, jak na konci to dostalo ten správný vojenský švih, říz a rytmus. Ano. To se mě líbilo. Ano, výborně, výborně. Tak prosím, přistoupíme tedy k vydražení další vzpomínky a to je těžký život tělocvikáře Jaška. Vyvolávací cena 750 korun. 750 korun. Nikdo? No tak půjdeme dolů. 600. 500. No tak 300. Eine Mark 50. Bravo. Marka 50, Marka 50 poprvé, po druhé, Marka 50 po třetí. Kerej šupák tady jsou. Na, nein, já, na, Kurt Hybl, bravo, Kurt, je mezi námi. Tak, to je typický Kurtův německý Holanďan. Bravo, Kurt, bravo. Tak tedy těžký život tělocvikáře Jaška. Za 1 marku 50 pfeníků. Bravo, Kurt! Nazdar, ahoj. Tak vás tady vítám všechny. Mé jméno je Jašek. V partě mi říkají Činka. A v dobrý partě Balačinka. Ale jenom v dobrý partě, jo?
Nářadíčko doufám tady znáte. Jsou žebřiny, šplhadlo, další žebřiny, kruhy. Pytečně vysoko. To je pytel. No a tohle to je nářadíčko. To je celé. Ne. Tak, kdyby mohla promluvit. Tu mám nejradši. Řeknu vám, najednou mi to prostě nedá a musím prostě... No. Je to prostě moje holka. No nic, dobrý. Nebuďme sentimentální, jak se říká, jdeme od toho, že jo? Jakej pátek, už tady jsem. Co vy, jak se těšíte? Sláva proběhne za chvilku, co? Jste připravený? Tak na to vlítne, ne? A nejsme zádní Bčka, co? A z jedničky, co? A z třída, co? Tak jim to narvem, co? Jasně, ne. Hop. No co je, člověče? Odsech, ne? Hop. Co mrkáš? Hop. Co děláš, člověče, jak to házíš? Mrknul jsi. Ještě jednou. Hop. Dobrý. Hoď to na mě. Hoď to na mě. Ještě jednou. Hoď to na mě. Mrk se. Ne. Nemrk, viď? No tak vidíš, ne. Dobrý. Nebo to. Takže se rozejdem a jedeme rovnou, jo? A tím to dále, ať nejsme žádní ležáci. Šup! Mladí ležáci, staří žebráci, jedem. Styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou. Dělej, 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 makej, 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 styk se mnou, dobrý. Odfrknem si, dobrý. Uvolníme se všichni. Dejcháme. A je dobrá, tu mám rád. Mě to nedá. Vypěšně vysoko. Kůhně. Rozmažíme. Ale nech toho, jo? Dobrý, uvolně se, dobrý, dobrý. No, a jenom. Tak jedem. Rozmažíme. Hele. Něco jsem ti říkal, ne? Co? Hop, hop, ho, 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 ho. A jaký jsi byl? Druhý, viď? Tak jedem, ale, hele, jako. Hele, já mám takhle si rád, jo, ale pocuť až pocuť, jo. Neskouší to na mě. Jo, tak jedem. Čup, ruce nahoru. Jedem, jedem, jedem. Ruce nahoru. Jedem, a chvítáme. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. Pořádně, pořádně, makej, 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 makej. Co se vlákáš? Dělej, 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 dělej. Ruce, to člověče, co to je s tebou, ukáž, dej to sem, no jistře. Jak to děláš, člověče, pojď sem, to musíš tohleto. Takhle nahoru, tak. Tohleto, pojď, co je, člověče? No, no, co je? Tak si skoč na ošetřovnu. Nic nevydržíš, člověče. Co ty? Jo, pozor, ty jsi přes kladivo. Dobrý, kolik ti to hodí? No, občas něco hodí. To kvituju. Ale kluze je lepší, hele. Nic nevedal. Propíráme. Doprava. Propíráme doleva. Propíráme doprava. Propíráme doleva. Propíráme doprava. A zůstaneme stát výdech. Hele! Já ti říkám, nech toho, neštvi mě, hele. Podívej se na tu kozu, jak je v klidu, hele. Tak toho nech, hele. To my jsme nebyli kamarádi. Hoce, no tak. Tak mi to nedělej těší. No. Jedem hlavou. Doprava, doleva, šup, šup, jedem. Všichni, doprava, doleva, šup, jedem. Neflákám se pořádně, makám, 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 jedem, jedem, vpravo, vlevo. Hořečky taky, jedem, šup, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo. Kamery, neflákám se tam taky. Vpravo, vlevo, dělej, dělej, dělej. Tak, šup. Co to je, člověče? Co mi to tam děláš? Tohle to je vpravo, vlevo, jo, hlava, ukáž, pozor, vysvět tu hlavu. Takhle, pořádně, vprava. Tak, tohle to je ono, tohle to. Dej ti to, co je, člověče? Jsi nějaký tuhej nebo co? Uvolni se. Už to nejde? Tak si skoč na márnici. Dobrý. Kryt odfrknou, dobrý. Dobrý, jdeme dál, uvolni. Takže, tenhle ten cvik, ha!
A jsem něco říkal, ne? Jak toho, ale? Já mu zapomenu, že jsi můj pytel. Podívej se na tu kozu, jak je v klidu, ale. No? Tak si toho nech. Dobrý. Nic. Dobrý, no. Tak jo, dobrý, fajn. Takže. Ale já jsem něco říkal, ne? Co? Dobře, tak šlapeme, jsme jako na kole. Jako na kole, co nešlapete? Nesrně. Nejsou to jenom takový moje problémy. To je vyřeším. V pořádku, to si nevšimejte. Odfrkněte se zatím. Kolik let spolu děláme, ale teď bylo jenom tohle. Nic. Odfrkli jste si? Dobrý. Jdeme od toho. Hele, sklidni se. Jedeme dál. Pozor, nejdeme dál. Moment, jak to, že nemáte svíšený úvod na sobě? Jak to, že nemáte? Jo, vlastně, pozor, sedíte v divadle. Jasně, vím, jste v divadle, je to logický, jak sedím v divadle, nemůžu být svíšený úvod. Dobrý, takže zítra v 8 na Strahově, tam to už bude na ostro, jo, tam jim to dáme, končíme. No, já si tady něco vyřídím. Flajera. To jsem ti říkal, ne? Hlavně na Strahově, všichni! Obrovská láva barev, mládí, radosti a krás. Ženy rozsévačky, muži zocelení prací a děti, naše naděje a budoucnost. To vše se spojilo v jednolitý celek, plný odhodlání čelit všem, kteří s námi necvičí, jenom zevlují, lelkují, flákají se a co je nejhorší, hulí. Tak roztanči se, Strahové, ukaž nám svoji sílu. Nechť rozezní se polnice a vlají vlajky míru. Pomalu, pijánko. Dejte sračí čouda. Nikdo vám nic nedá.
Kurt, spokojen? Jawohl. A to jsem velmi rád. Danke. Tak budeme pokračovat v dražbě, co tady máme. A další vzpomínka, tajemství proutěného kočárku. Ta je z autorova raného dětství, kdy rád používal zvukomalebné prvky. Vyvolávací cen, no to je velmi nízká, pouhých 15 korun. Prosím, 15 korun, tajemství proutěného kočárku. 16. Výborně, 16. Někdo dal? 18. 18, výborně. 20. 20. 21. Výborně. 21 poprvé, 21 podruhé. 2 miliony. Prosím. 2 miliony. Kdo to je? To je pan Drozda. Ten důchodce? Jo. A kde by vzal tolik peněz? Já nevím. To za ním někdo stojí, to není možné. Všichni sedí. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Drozdo, vy jste tady minule byl v úplně jiné situaci. Aha. Měl jste sice odvahu hrát, ale víte, jak to dopadlo? Víte, kolik já jsem dostal dopisů, že jsem okradl důchodce? A teď tady dražíte za 2 miliony, jste říkal, že máte 1200 korun důchod. Jak je to možný? Kde jste vzal ty peníze? Co? Máte vůbec ty prachy? Co? Teď už mám. Jo? Aha. A to jste jako někde... Co? Usmálo se štěstí na mě. Přišli ty restituce, jo. Vrátili mi 2 domy v Olomouci, hektar lesa, lom. Udokonu. Tak jsem to prodal a řekl jsem si, že budu investovat. To, co tady získám, to výborně prodám. Jo, to je správný. To je rozumný. Ano, ano. Poslyšte, no a když tedy získáte, tak a prodáte, co pak uděláte s těma penězma? No, hodlám koupit 2 domy v Olomouci, hektar lesa. A lom. A lom, když mi zbudou peníze. Jo. No hlavně, že to máte takhle srovnaný, no. To zase bude dopisu. No nic, no. Tak tentokrát, pane Drozde, jste myslím investoval velice dobře. Opravdu je to teda bombonek. Je to pro náročného diváka, ale opravdu si pošmáknete. Skutečně. Autor skutečně tento příběh vypráví pouze v těch nejintimnějších chvílích. Původně vůbec nechtěl, aby se dostala na veřejnost. Ale tak nakonec. Vám přejeme hezký zážitek. Jen pro vás. Gaga. Gaga, gaga, gaga. Jak ono se to směje? Jak ono se to směje, veď? Vujujujuju. Bolego, bolego. Bolego. Copak? To jsem já. Copak? Ono tam něco je. Ono se to nějak nadouvá. Je. Ono to chce ven. A ono to nejde. Jej, no tak to my mu pomůžeme. Pomůžeme, veď? No jo, tomu to se nedá nic dělat. Jak to chce ven, tak to musí. No jo. Tak my mu pomůžeme. Vy ho vyženeme, veď? My ho vyženeme. Já ho vyženeme. Já ho vyženeme. Vyženeme ho. No vyženeme ho. No pomožte taky. Vyženeme. Vyženeme. Vyženeme ho. Vyženeme. Pšt. Tak. A vyhnali jsme prdíka. Tak už bude ječ. Říkal, že to na veřejnost nepatří, ale už to je venku, že? Takže... Tak co, pane Drozdo? Spokojen? Spokojen. Já jsem proto, když investovat, tak investovat dobře. Uh-huh. A myslíte si, že jste investoval dobře dneska? Myslím, že ano. To bude mít za rok 10násobnou hodnotu. Já mám na to čuch. Těch dopisů. Vaši dražbu, ale chystáme se na ples podnikatelů. A já bych, Jiří, potřebovala poradit, jaký parfém si vybrat. Ano, Broučku. Jestli tenhle. No. No to je příjemná vůně. Příjemná, veď, ale počkej, ještě vyzkoušíme tenhle ten. No. No to taky není špatný, no, ne. Co bys říkal třeba tomuhle?
No, jo, tak, no, tak jo. Jo? No, no, a není to moc silné? Ne, ne, moc slabé, moc slabé. No, tak počkej, moc ale, slabé, ale tak to je lepší tohleto, no. No, tak to je, Oldřichu, prosím vás, pojďte sem na chviličku, Oldřichu. Co pak, co se děje? Paní se chystá na ples podnikatelů, neví, jaký parfém má zvolit, takže já už taky nejsem si jistý. Prosím vás, není to moc silné? No, nezná se mi, je to, ne. Něco jemnějšího bych vybrala, ano, vybereme něco jemnějšího, no. Aby to nebylo moc ordinérní. No, ne, aby mi to šlo k šatům. Jo, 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 no. No, tak ještě tenhle ten vyzkoušíme. No. Co mu budete říkat? No, já už se v tom malinko, no, abych pravdu řekl, neorientuju. Já neorientuju. Jirko Korné, Jirko, prosím tě. Co pak? Jaruš se chystá na ples podnikatelů. Jiříčkovi se takový fajnšmekr, kdybyste mi poradil. Tahle vůně? Je to pěkné. Pěkné, že? Ale já si myslím, že tohle bude ještě trošičku jemnější. Jo, no? Jo. A nebo něco výraznějšího? No, co byste mi radil? To, jestli to není moc husté. Husté, tak zkusíme tohle. Jirko, vymr. No. Prosím tě, poraď. Asi ze všeho nejlepší, přece jenom. Je tady čtvrdí. Ježišmarja. No jedině Zdeněk má vkus. Ma, pa, pa, ma, pa, pa. Ja, ma, pa, ma, pa, pa. Ma, pa, ma, pa, ma, pa. Ja, pa, ma, pa, ma, pa, ma, pa. Ma, pa, ma, pa, pa. Ja, pa, ma, pa, pa. Vyvětrejte, prosím vás. Vyvětrejte, tady se nedá dražit, je hrůza. Co tady máme? Aha. Je tu teď vzpomínka Jaroslavy Hanušové, zapomenuté slipy doktora Brudra. Pardon, zapomenuté sliby doktora Brudra. Vyvolávací cena 2000 korun. Nemůžete mi půjčit? Nemůžu. Škoda. Prosím, 2000 korun. Jo, je to tady, jo? Je. Prosím, pane, 2000... Pane doktore, já budu muset přerušit na chvilku dražbu, ale za malý okamžik nás navštíví známý americký kouzelník David Copperfield. Anglicky David Copperfield. Tak. Ano. Tak prosím vás. My jsme s ním v kontaktu na pomocí vysílačky. Já už to dělám. A dostali jsme zprávu, že v téhle chvíli je ještě v Americe, hello. Ale za pár okamžiků se přenese svým kouzlem sem na tenhle podstavec. Podstavec, ano. Hello. Takže chvilku strpení. David, hello. Kaž, počkej, já jsem s ním mluvil před chvíli, takže... Hello, to jsem... Hello. Musím anglicky. Yes. Jo, tak dostávám zprávu, počkej. Jo, dostávám zprávu, že už opouští Ameriku. Teď je nad oceánem. Jinak všechno funguje normálně. Výborně. Jo. Takže každou chvíli by tady měl být. Táboráš. I know, közel magocsa meg ez főhibázó. Hajad neked, sagárszer, szered neked, nahalálva. Beme. Csöcsámú, vůbec nerozumím. Zmasztejte, to sem neplečte ho. Tak, ano. Davide. Výborně. Jsem napojen, ano. Opouští Londýn. To je skvěle. Teď už je na území Německa. Ano, Bonn, Hamburg, Norimberg. To si pěkně zajíždí. A teď už je na hranicích s naší republikou. Jo. Šťastně přiletá hranice. Už je v Jižních Čechách, zdraví se ze Strakoničáky. To je překrásná atmosféra, přátelé, ve Strakonicích této chvíli. Je to na... A teď je pomalu. Ano, a už je na táborem. Je, jo. Je tady. Jo. Takže přivítejme pod tleskem Davida Copperfielda. David. Ano. Prosím vás, přistáňte teďka. Pardon, promiňte, ale... No, teď jsem ztratil spojení. Moment, teď jsem to nějak ztratil. Moment. Co? No. To zase to vypašíte, nechte to, dělejte tohle, to je strašný. No, moment, no, tam nic není. One, two, three. Moment, já to zkusím. Halo, David. Dejte trochu, no trošku na západ. Davide, jsi tam? Davide? Davidku, tady tábor. Davide, halo. Čekáme tě, Davide. Tady tábor. No. Halo, volejme. Halo, Davide. Davide, tady jsme. Tady jsme. Tady jsme. Volejme, aby to slyšel. Volejme. Tady jsme, Davide, tady je tábor. Tady na tebe čekáme. Co? Úplně to. Já jdu budem říct střechu, kdyby moment! Teď tam něco bylo? No dí, David. Ale ne, to je hlas Ameriky, to je... Nic, jsem vůbec marný. To je... Střechu teda.
Ne, ty frekvence, jestli to nějaké. Takový to mohlo být číslo tohleto. To mohlo být trhák tohleto. Tak steku. Čtyři je moc tlačíte. No podstavec tady máme, ten je k ničemu, že jo? Co peněz to stálo tohleto? Abych se neviděl teďka, opravdu bych se neviděl. Peněz to stálo, jo, to ne... On to dělá zadarmo, ale my se z toho nevylížem takhle. To nás zrujnuje, to musíme nějak nahnat někde. No. Jiříčku, jestli bys ten zaspíval teďka, jo? Dnes se napojíme znovu, nějakou pěknou písničku, máte hezký repertoárek. Jakou tu vatičku zatím tady udělejte na tom podstavce a to nějak využijem ten podstavec tady, jo? No Jiříčku, tak hezky zpíváte, no tak co? Co? Jo, zaspívá Jiříček, co? No, máte takový repertoárek. Co tam tak vždycky trdlujete, tancujete takhle, něco tam udělíte, jo? No, to se líbí vždycky. Sem, nahoru, Nahoru. Na ten podstavec, ano. Pokoušet napojit. Tak zpívejte, Jiříčku. To je doba. Teď se vyhraje. Haló. Davidku. David Tábor, husitská tradice, zlatý palca, David! Haló, stop, zastavte to, Davide, už jsme ano, tady. Ne, nic, to je marný, jde fakt. No tak. Ať, tak pokračujte, no. Já haló, stop, zastavte ho. Haló, David, jseš tam? Ne, to se celý zase, to je prostě marnost, zkuste to vědět, no, tak spušte zase dál. No prosím vás, to musíte zvlát a vy stopněte to! Nezvete mi tady takhle, že... Tak teď neslyším vůbec. Jiříčku, jestli byste tu písničku dokončil ještě, jo? Buď tak... To je frajer. Ježišmarja. Tak co? No nic. To je fakt, to je doučený. Jestli s tím někdo hnul tady? Já s tím hnul, ale já... Ježišmarja, co, nadlbni. Člověče, co se tam... Děru jak trám. To se budou rozmadit. Co to je tohleto zase, co to je? Jsem rádce z družiny rysů. Orlí pero. Nazdar. Levou. Vždycky levou, ta je od srdce. Ano, tak. Malíček bod malíček. Ano, nazdar, pero. No. Silnější chrání slabšího. Ano. A dívat se do očí. Ano. Vždycky. No tak. Chci podat zprávu. Prosím, pero. Koukám, že tady máš početnou družinu. No, teď to. Jakou máš přezdívku? Co? No. Delon. No tak v úzkém okruhu přátel se mi tak říká, že... Tak... Alan. No. Delone, chci podat zprávu. Náš skautský tábor jsme rozbili nedaleko odtud, ale jeho polohu tě neprozradím, protože vidím, že nemáš žádnýho bobříka. Nemám, a nejsi pero. Žádný skaut. Nejsem, pero. Není. Já jsem. Třetí rok, mám všechny bobříky. Ano. Mám bobříka močení, teda mlčení. Pak mám bobříka hladu. Nic, bobříka charakteru. Bobříka ušlechtilostě. No. A ještě další. Tak pokračuj, pero. Jako mám zadělaný na další bobříky, no. Chci mít jako všechny, no. Ano, pero. Dobře budu. Co? No. Ano, pero, hezké, no. Pokračuj, pero. Co? Co tam je? Zase nic. Abych se dostal k tomu, proč jsem tady. Ano, pero, proč jsi tak, tady? Vedl jsem družinu Lvíčat. Byli jsme v lese a učili jsme se skautský říkadlo. Teď ti ho řeknu, jo. Ano. Dělo, neposlouchej. Já poslouchám, pero. Jestli nevíš, jak se v lese chodit musí, no. Můžeš přitom rovnou pozorovat husy. Teď jsem se teda tak nasmál, že kdyby byl bobřík smíchu, tak určitě mám. No, teď. Julda z družiny lososů, ano, jo, pero. Najednou prostě něco uviděl za táborovou kuchyní. Tak jsme se vydali tím směrem. No, víš co, pokračuj, já za půl hodinky přijdu. No. A přískokama jsme se orientovali podle pařezů, jo. A teď najednou jsme to uviděli. Co, mě to nevadí, já mám bobříka samoty. A
teď jsme to najednou uviděli. Bylo to prostě najednou 10 stop vysoký, něco to mumlalo. A teďkon prostě najednou, tak prostě to bylo vysoký. Teďkon ale znaková řeč to nebyla, jo. Ani indiánský písmo, to Čulda jako poznal. Byla to angličtina s takovým nějakým americkým jako přízvukem, jo. A teď to prostě chtělo něco o táboře. Tak jsem mu teda ukázal náš teda skautský tábor, potom teda bobříky, který jsem ulovil. Tak já mám třeba bobříky, jo. Tak mám třeba ušlechtilosti, charakteru, mám bobříky, bobříka mlčení prostě, ano. A teď mám jako všechny bobříky, ještě teda bych chtěl mít, jo. A teďkon, jo. A teďkon, tak jsem mu teda taky potom teda ještě ukázal, jaký umím vázat uzle. Tak já třeba umím ambulanční uzel, liší smyčku, dračí smyčku, jo. Pak třeba umím prusíkův uzel. A teďka jo, si představ, že ambulanční uzel se mu tak líbil, prostě, že to chtělo, aby jsme ho teda do té bedny dali. Tak jsme ho teda prostě jako dali do bedny a teď to prostě chtělo, jo, aby jsme ho svázali tím ambulančním uzlem, jo. Tak jsem ho teda svázal tím ambulančním uzlem, jo. A teď si ale představ, jo, to byla... Hele, jo, představ si to, jo. Hele, tak jo, počkej, teď, Čulda, jak jsem ti o něm povídal, jo, združný lososů, jo. To snad neřeknu. Prostě Čulda chtěl udělat hlídkový oheň a místo toho udělal oheň pro dva kotlíky. To byla taková skautská sranda, jo. Myslel, že vylítnu z klobouku. A teď, no, a teď prostě z té bedny to najednou začalo prostě jako křičet. Damned, Bloody Mary, Fucking Boys. Hledal jsi mě, Pero? A potom I am David Copperfield. No to je, já jsem David Copperfield. No. To je anglicky. To je popleta. No, indiánský písmo to není teda. No to je popleta. Tak on místo v táboře přestane ve skautském táboře. No to snad není možný tohleto. A kde je teďka? No kde je? Teďko, já. Co? Já teď musím držet bobříka mlčení. Nic nedrž, ale vyprni se na bobříka teďka. Pero, kde je? Dej tu ruku z došky. To kde je teďka, Pero? Neřeknu. No, teď z toho bobříka porušil. Tak kde je? Co mě teda náš vůdce dá teda? Pero, kde je? Je tady v divadle. No tak... Kde je? V bedně. No tak jsem s ní. No. Lvíčata. No konečně. Odchod. Orientujte se podle pařezu, jako vždycky. Davidku? Davidku, jsi tam? Hello, Mr. David. Yes, I am. Výborně. Yes. No, co jsi pro nás připravil, Davidku? What? No tak. To je kouzlo století. Co říkal? Únik z hermeticky uzavřeného prostoru. Odehraje se během 50 sekund. Pero? Co? Je vůbec možné, aby se někdo někdy z této bedny dostal? To je vyloučený, proto se směju. Ano. V historii skautingu se nikdo z takovýhle bedny nemá šanci dostat, ano. Protože to je pravá skautská bedna. Ano. Navíc opatřená, prostě udělaná, zbytá z pravé skautských krajinek, ano. A takovýhlema skautskýma hřebíkama. Navíc je tam prusíkův uzel, ano. Je tam ambulační uzel, liší smyčka a dračí smyčka. Takže to naprosto vyloučeno. Jak je tam prusíkáč? Tak nemá někdo šance. Takže trik století začíná. Únik z hermeticky uzavřeného prostoru. Ano, tak to je kouzlo století. Únik a rozdvojení Davida Copperfielda. Copper v táboře, Field v Americe. Nedáme.
Ne, ne, to sedmejte. Dej mi to. Ale tohle to jsou opravdu blbosti. Jste jak malí hloupí kluci. Pane psaníčko, dejte mi to. Je kapsela psaníčko. Hele, dej mi to. Já jsem zamilovaná. Já mám děti, opravdu. Je to láska takzvaná. Drží, dáš mi to? Pusti. Jo, hele, pusti mě. Moje tajná lásko. Pozor, to je nějaký kysl, ne? Prosím vás, nečtěte to. Prosím vás, tak si to potom přečtete v zákulisí, ale tady s tím dejte pokoj. Jarko, sem se to opravdu nehodí. Ano, ale proč by se sem nehodilo? Prosím vás. Dobrý. Hned poprvé, když jsem tě uviděla, když to bude malér, řekla jsem si, to je on. Okamžitě jsem se do tebe zamilovala. Ježiš, malý, jo. Tvůj pohled mě spaloval, mohla jsem na tobě oči nechat. Skoro jsem nemohla vůbec spát, hrát. Kolikrát se stydím, že tady musím... Že tady musím takhle šaškovat. Pořád jenom na tebe myslím. Chtěla bych tě mít, jen pro sebe, běžet s tebou bosá trávou, jen tebe mít a prosím mít... Prosím vás, ještě je čas přestat, nechte toho. Bude s tou vážně strašná nepříjemnost. Jarko, jaká nepříjemnost, že s tou prosím tě mohla být. Mám to číst? Že jo, jo. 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 Prosím vás, slyšíš ne. To? Zůstal si u té trávy. Jo, trávou. Jaký bychom byli krásný pár, ty a já, a ne ta, co sedí vedle tebe. Taky trpíš, a já myslím, že něco jiného. Já to na tobě poznám. Jistě tě hlídá, nejsi svobodný. Ty si zasloužíš lepší ženu, hezčí... Prosím vás, nechte toho, ale už vážně, už ale... mám toho dost. Tahle je... Drží. Tahle je zlá, nehodí... Tady už nestává legrace. Nehodí se k tobě, nenávidí mi. Co, mám to číst? Jo. Tak. Nevynechal jsi jediné představení. Naše pohledy se poprvé setkaly ve třetím díle. To jsi měl ještě druhý balkon. Pak si postupoval stále blíž a blíž. První balkon, 20. Ještě řada. Ještě čas přestat. 15. řada. V 10. díle jsem tě měla už v 8. řadě. Pokaždé jsi byl s ní a ani nevíš, jak mi ta sůva pije krev. Jo. Posledně jsi měl druhou řadu číslo 15. Ne! Jo! A dneska konečně máš... První řadu, střed. Nezlob se. Já nechtěla. Co dělá? To je trapas. Já to netušil, no tak já jsem si říkal, že bude nějaká legrace, ale to jsem netušil, to se nezlobte na nás teda, no. Víte, nezlobte se, ona vždycky Jarka se do něko tak zamiluje, úplně bláznivě, nedávno do mě a... No do mě taky. No. Do mě ne, zaplať mám. Co? Já se nezlobím, já mám paní Jušku náhodou moc ráda a že se jí manžel líbí, to se ani nedivím, dítě fešák. No, to je pravda. No, se mně líbíte, viď? Vy se taky nezlobte, my jsme netušili, že to takhle, to tam bude takhle napsaný, že takhle skončí. Ne? Co? Nějak tváříte divně, co? Já nevím, jak si to paní Hanušová mohla takhle vyložit. Mám-li být upřímný, tak mě se jako herečka moc nelíbí. No. A jako žena už vůbec ne. No. Ale nezlobím se, to je v pořádku. Jo, tak já vám děkuji. To je dobrý. Díky. Takže můžeme pokračovat. Prosím vás, budeme se počít teďka, jo, fotografa? Jo. Fotograf? Jo, no. Je připraven. Jo. Ano. Jo, tak. Takže uděláme skupinku. Tak to... Já budu takhle. Na závěr. Počkej. Tak. Jaruš. Jaruš, pojď sem. Nejdu. Pojď sem, no, pojď, Jarko, pojď, děláme fotku. Dokud tam oni budou, já tam nejdu. Jarko, pojď sem. Nejdu a nejdu. Nenech se, prosím. Co děláš? Ne. Co tam děje? No tak co? Já bych šel. A ty seš vás, to blbý, ale nezlobte se. My děláme takovou fotku, víte, na závěr a ona... Jarka prostě sem nechce jít, no, a kdybyste mohli, ono to už stejně končí. No. Já ji chápu, já bych se asi v její kůži taky necítila dobře. Příště zase třeba přijdete o chvilku dřív. No. Takže děkujeme.
debilové. Jsem tady. Haló? Haló? Tolik let mě čekají. Tolik let mě volají. Pak, když si člověk udělá volno, tak to nikoho nezajímá.